Kriegsspital in Pardubic. Pardubická karanténa aneb barákové město. Území dnešního sídliště Dukla sehrálo v dějinách Pardubic několikrát významnou roli. Ta nejvýraznější je spojena s dobou první světové války. Po atentátu na následníka rakousko-uherského císařského trůnu Ferdinanda de Este v Sarajevu 28. června 1914 se uvolnila stavidla snah politických kruhů Evropy prahnoucích po válečném konfliktu. Do měsíce po atentátu vyhlásilo Rakousko-Uhersko válku Srbsku, NATO mobilizovali další mocnosti a během několika týdnů se rozhořila první světová válka. Hned se začátkem války se rozhodly rakouské armádní kruhy vybudovat pro předpokládané raněné velkou vojenskou nemocnici v Pardubicích. O jejím umístění sem rozhodovalo, že Pardubice leží uprostřed Čech a měli pro příjem raněných dobré spojení po železnici z několika směrů. Bylo to město s potřebnou infrastrukturou a k tomu všemu se zde mohl pro stavbu nemocnice využít za městem ležící dostatečně velký pozemek vojenského cvičiště jezdeckého pluku. Tam také mimo jiné pár let před válkou začali průkopníci aviatiky inženýr Jan Kašpar a Evžen Čihák se svými leteckými pokusy. Nemocnice se stavila na ploše asi 80 hektarů. Podle projektu pražského architekta Jiřího Paroulka byla to taková typizovaná stavba. Začalo se hnedka na podzim 1914, stavilo se celou zimu velice intenzivně, což svým způsobem byla pracovní příležitost pro řadu místních řemeslníků i venkovanů. Bylo tam potřeba spousta povozů. Dostavěna byla někdy na jaře roku 1915 a mezi tím se už vozili do Pardubic vlaky s raněnými a s nemocnými, tak ty se ukládali zatím douzově ve skladech, ve školách, které se zabírali, takže na tu nemocnici se skutečně intenzivně čekalo. Pardubická vojenská nemocnice patřila během války ke třem největším válečným nemocnicím v celém Rakousko-Uhersku a byla největší v českých zemích. Místo úředního názvu Kriegsspital in Pardubic se v místě nemocnici říkalo karanténa a časem s přízviskem barákové město. Stálo tam 365 budov, většinou s dřevěnými omítanými stěnami, z toho 198 nemocničních baráků s kapacitou 50 lůžek v každém z nich. Karanténa tak mohla pojmout 10 000 raněných a nemocných. Měla řadu specializovaných pracovišť, operační sály, ubytovny pro lékaře i další personál. V barákovém městě existovalo rozsáhlé technické zázemí. Vedla tam železniční vlečka se dvěma nádražími i polní poštou. Kuchyně a vlastní pekárna denně připravovala jídlo a pečivo pro 13 000 osob. Vlastní drůbežárna dodávala denně na 500 vajec. Nechyběly prádelny, velké sklady, stála tam vlastní vodárenská věž, polní kaple a tak dále. V nemocnici pracovali ranění nemocní s lehčím onemocněním a vyráběli protézy, kterých byla velká spotřeba, protože amputace končetin byla často jediným prostředkem záchrany života v té době a byla také nejčastějším operačním zákrokem. Lehčí nemocní měli také občas vycházky, což dělalo ve městě problém, jednak byl strach ze šíření nemoci, a jednak občas docházelo ke konfliktům mezi místními, zejména pokud se někteří dostali do hostinců a do restaurací. Takže byl to takový komplikovaný vztah. Vedle toho samozřejmě karanténa potřebovala služby, takže na tom svým způsobem profitovali i někteří místní. Časem během války kapacita nemocnice přestala stačit, takže se budovaly v okolí filiálky pro lehčí onemocnění a prakticky poslední roky války se zabíraly školy. Ve školách se v podstatě neučili
neučilo a stávaly se z nich lazarety. Končení války v roce 1918 karanténa postupně přestávala fungovat jako vojenská nemocnice. V roce 1919 se sem nastěhovali českoslovenští vojáci vznikajícího železničního pluku. Zůstávali tu do roku 1926, než byla postavena nová kasárna pluku na dnešním Zborovském náměstí. Řada baráků karantény také během první republiky sloužila k bytovým účelům pro sociálně slabší skupiny obyvatel. Po druhé světové válce vzniklo na místě karantény dnešní sídliště Dukla. Stavilo se od roku 1947 v době dvouletky a je význačné tím, že se poprvé v Čechách uplatnila takzvaná proudová metoda výstavby. A tak se postupně začal rodit dnešní městský obvod Pardubice 5.